vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. V polovině 17. století rostlo napětí mezi vrchností a poddaným. Především v názoru na robotu se obě strany zásadně lišily. Robota, to byla povinnost poddaných pracovat pro vrchnost. A nutno říci, povinnost dlouhodobě nepříliš oblíbená. Rychleji, rychleji, raz, dva, práce šlechtí. Raz, dva. Robota byla stále tíživější, daně rostly, práv ubývalo. Pryč s robotou! Stěžujme si u císaře! To radši rovnou vezměme zámek útokem! Poddaní se občas bouřili, trochu si zarabovali, vojsko vzpouru potlačilo, několik povstalců bylo popraveno a ostatní opět spořádaně nastoupili do práce. Rychleji, raz, dva. Do dějin vstoupilo především povstání Chodů v roce 1693. O něm je i jedna hezká pověst. Chodové střežili hranici s Bavorskem už od 13. století. Měli proto řadu výsad, nemuseli na robotu a podléhali přímo králi. Pak ale Chocko koupil jistý Laminger. Chodové, 400 let jste se flákali, tak teď vesele do roboty! Máme svá práva. To snad máme zapřahnout psi do pluhu. Do čela vzbouřenců se postavil Jan Sladký Kozina. Povstaňme, stateční Chodové. I toto povstání dopadlo stejně jako ta předchozí, i ta budoucí. Lomikare, do roka a do dne zvu tě na boží soud. Hinsa ukáže. No, Kozino, špatný proroku. Rok tu, ty tam a já pořád tu. Lomikare, boží soud právě začíná. Všechny postavy v tomto příběhu jsou skutečné, až na ty psy. Ty totiž Chodům přidal až Alois Jirásek.